Hohoho, vítejte u nového videa. O Vánocích se lidé scházejí, aby si rozbalili dárky a dobře se najedli. Tyto dárky přináší v některých zemích Santa Claus, muž s bílými vousy a knírem, který má bydlet někde ve Finsku, na severním pólu nebo v Grónsku. V dnešním videu vám ukážeme 10 momentů, kdy lidé zachytili skutečného Santa Clause na kameru. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Během štědrého večera se otec z rodiny podívá ven a vidí, že kolem chodí Santa Claus s pytlem plným dárků. Okamžitě to řekne svým dětem a všichni se rozhodnou podívat se ven. Zdá se, že Santa Claus nejprve navštíví rodinu, která bydlí na druhé straně ulice. Vejdou tedy znovu dovnitř, ale když po několika minutách vyjdou znovu ven, najednou uvidí, že za rohem domu stojí Santa Claus. Otec řekne, že mohou raději jít dovnitř a to, co najdou, je spousta dárků pod vánočním stromkem. Zdá se, že Santa Claus dárky nějak odložil a hned zase utekl, aby přinesl dárky dalším rodinám. Je moc hezké, že mohli Santa Clause na chvíli vidět, protože ne každý má takové štěstí. Viděli jste někdy Santa Clause? Dejte mi vidět v komentářích. Číslo 9. V následujícím videu vidíme, jak Santa sjíždí komínem do obývacího pokoje jednoho domu. Pytli si nesl spoustu dárků a zaplnil všechny vánoční ponožky visící u krbu. Santa Claus ale nepřišel sám, protože se po chvíli rozhodne otevřít vchodové dveře a pak vidíme, jak dovnitř vchází sob Rudolf. Nevím, jaký to mělo význam, ale je neuvěřitelné, jak se to všechno podařilo zachytit na kameru. Rudolf byl pravděpodobně unavený z čekání na střeše a vešel dovnitř, aby se podíval. Poté, co Santa zanechal všechny dárky, se vrátí do komína a pak z ničeho nic zmizí. Samozřejmě mohl projít hlavními dveřmi, ale Santa Claus je samozřejmě zvyklý procházet komínem a zbytek jeho sobu pravděpodobně čekal na střeše. Číslo 8. Na tomto videu z roku 2012 se zdá, že Santa Claus vchází do domu předními dveřmi a než vejde do obývacího pokoje, poslouchá nahoře na schodech, jestli všichni spí. Pak vyndá z tašky několik dárků a položí je pod vánoční stromeček. Najednou však uslyší, že někdo jde po schodech a okamžitě se snaží schovat. Autor videa si myslel, že slyší vetřelce a rozhodl se podívat dolů. Nikoho nenašel, ale na videu je vidět, že Santa Claus se umí schovávat. Muž umístil do svého domu bezpečnostní kameru, takže když se rozhodl se svou 7letou dcerou podívat zpětně na záznam, viděli, že to nebyl vetřelec, ale Santa Claus. Muž nahrál video na YouTube, aby dokázal, že Santa Claus nepochybně skutečně existuje. Číslo 7. Jak víte, soby létat neumějí, ale když mluvíme o Santových sobech, tak ti létat umí. Santovy soby jsou totiž výjimeční, mohou létat velmi daleko, ale také velmi vysoko. Je to také pro Santa Clause pohodlný způsob, jak cestovat vzduchem se svými saněmi a dárky, aniž by si ho někdo všiml. V tomto videu zachytil muž jménem Boubek na kameru Santa Clause, jak letí na další místo určení. Santa Claus byl prý několikrát zachycen na kameru na štědrý den také v Irsku. Santa Claus měl být také ve dvou různých případech spatřen se svými soby a saněmi z letadla, když se lidé rozhodli podívat ven. A na tomto videu stojí soby na střeše domu a čekají, až Santa Claus dokončí ukládání dárku pod stromeček. Mimochodem, těšíte se na Vánoce? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 6. Další video pochází z roku 2016 a vidíme v něm Santa Clause, jak přichází do nemocnice někde poblíž amerického města Atlanta. Zdá se, že Santa Claus už tehdy věděl o kochoně. Protože v určitém okamžiku použije dezinfekční gel na ruce, který visí na zdi. Poté si nenápadně někam sedne a vezme si něco k jídlu. Zdá se, že Santa Claus je v nemocnici úplně sám a hledá všechny vánoční stromky v budově a nechává tam dárky. Asi po dvou hodinách se rozhodne opět vyjít ven a vydat se na další cestu. Vypadá to, že si Santa Clause nikdo nevšiml, ale vše bylo zaznamenáno na bezpečnostních kamerách. Ukázalo se také, že se jedná o dětskou nemocnici, takže si myslím, že děti měly z dárků, které Santa přinesl, velkou radost. Číslo 5. Na tomto videu se zdá, že se Santa Claus den před štědrým dnem chystá opustit severní pól. Ten den byla velká zima a v noci hodně sněžilo. Jak můžete vidět na videu, Santa Claus sedí na sedních a nechává se táhnout sobem Rudolfem dopředu. Vypráví se, že Santa Claus s Rudolfem hodně trénoval a nyní jsou oba připraveni udělat radost dárky všem dětem na světě. Na internetu není mnoho videí Santa Clause v jeho domovině. Takže to, že ho zde můžeme vidět společně se sobem Rudolfem, je velmi výjimečné. Kromě toho vypadá velmi krásně i příroda. Asi byla zima, ale bílé prostředí, ve kterém Santa žije, je podle mého názoru úchvatné. Číslo 4.
Rodina z Ameriky se rozhodla během Vánoc odložit fotoaparát, aby zjistila, zda se jim podaří zachytit Santa Clause, aby ho mohli vidět jejich děti. A měli štěstí, protože v určitém okamžiku se na snímku objeví kouzelný Santa Claus. Rodina nechala pro Santa Clause nějaké sušenky a sklenici mléka. A poté, co vše sní a vypije, najednou vykouzlí velký pytel plný dárků, které skončí u vánočního stromečku. V tomto případě Santa přinesl několik velkých dárků, což znamená, že děti byly pravděpodobně celý rok velmi hodné. Poté, co je vše složeno, se Santa podívá do kamery a vyděsí se. Uvědomí si, že právě předvedl své kouzelné schopnosti na kameru. Pak se podívá do kamery a popřeje všem veselé Vánoce, než opět zmizí. Číslo 3. Následující videozáznam byl natočen v roce 1996, kdy ještě neexistovaly CGI, vizuální efekty a YouTube. Muž na videu naznačuje, že byl se svým bratrem o Vánocích navštívit nemocného otce. Venku uslyší zvonění vánočních zvonků a jeho bratr se podívá. Muž se také rozhodne podívat, ale pak uslyší, že Santa Claus už je v domě. Vrátí se do obývacího pokoje a vidí, jak Santa Claus kráčí k otcově posteli. Santa Claus nevysvětlitelným způsobem zmizí, ale než zmizel, nechal tam všechny dárky a zakřičel veselé Vánoce. Mnoho lidí v komentářích věří, že jde o důkaz, že Santa Claus skutečně existuje, protože video bylo natočeno v roce 1996 a později v roce 2011 nahráno na YouTube. Číslo 2. Rodina, která žije v tomto domě, nechala u vchodových dveří zavěsit bezpečnostní kameru, aby zkusili zachytit Santa Clause na kameru během Štědrého dne. Jak můžete vidět, Santa Claus stojí na levé straně zdi, ale nepřišel sám, protože když se podíváte pozorně, uvidíme také soba Rudolfa. Co se ale stalo potom, je dost neuvěřitelné. Santa Claus jde směrem ke dveřím a ví, jak vstoupit do domu. Díky rodině můžeme také vidět, co Santa Claus dělá, jakmile je uvnitř. Uvnitř také zavěsili kameru. Santa Claus vyprázdní sklenici mléka a sní sušenku, která ležela vedle vánočního stromku. A pak se rozhodne dát pod stromeček spoustu dárků. To je super. Druhý den ráno mohla rodina svým dětem ukázat, že kolem prošel Santa Claus. Myslím, že to pro ně byly nezapomenutelné Vánoce. Číslo 1. Na následujícím videu vidíme, jak Santa Claus letí vzduchem spolu se svými soby a saněmi směrem ke svému dalšímu cíli. Tento záběr byl zachycen mužem jménem Paul Mori v americkém městě New York. Santa se pravděpodobně připravoval na Štědrý den nebo byl na cestě do jiné země, kde už byla tma. Muž, který video natočil, dokonce poskytl rozhovor, v němž vysvětlil, že videozáznam je skutečný. Také se našlo mnoho lidí, kteří tvrdili, že ten samý den viděli Santa Clause ve vzduchu. Takže je docela fajn, že Santa Clause zachytili na kameru téměř za bílého dne. Video bylo zhlédnuto milionkrát. Máte rádi Vánoce? A jaký dárek byste si přáli? Dejte mi vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.